Ahoj, já jsem jmenuji Petr Grochal a řeknu vám tady něco o plánování teraz s pomocí Google Maps API. Konkrétně se to vztahuje k jednomu projektu, který jsme nedávno dělali, takže pojďme na to. Vyhledání pomocí Google Maps API je poměrně jednoduché. Jediné, co potřebujete, je vlastně nějaký startovní koncový bod. Vytvoříte si Directions Renderer a Direction Service. Renderer se používá pro vykreslování trasy na mapě a service je pro komunikaci s API. Jediné, co potřebujete, je tady v tom objektu toho requestu zadat start, konec a travel mode, který vlastně ani není potřeba, protože ve výchozím nastavení je driving. A v odpovědi vám pak API pošle nějaký response a pokud je status OK, což znamená, že všechno proběhlo v pořádku, tak přes set directions vykreslíte tuhle trasu do mapy. A pak to dopadne zhruba nějak takhle, což je v podstatě dost jednoduché a nejsou tam žádné komplikace. Dejme tomu, že máme nějaký seznam bodů zájmu, a chtěli bychom po tom, co si vyhledáme tuto trasu, tak zjistit, které ty body zájmu jsou v určité vzdálenosti od té trasy a dopočítat nějakou zajížďku od té trasy k jednotlivým bodům zájmu. Hledání bodů v okolí trasy, na to je nejlepší použít isolocation on edge, což je funkce, kterou poskytuje Google Maps API. Abyste ji mohli použít, tak je potřeba načíst knihovnu geometry. Jinak vám to nebude fungovat. A tahle funkce má tři parametry. První je bod, který chci testovat. Druhý je polygon nebo polyline. V našem případě je to ta trasa. A třetí nepovinný je tolerance. Tady ještě bych upozornil, že tolerance se zadává v zeměpisných stupních, což je trošku triky, ale dá se to dopočítat. Nebudu se tím teďka zabývat, protože by to bylo na další přednášku. A zjednodušeně vlastně mám nějaké pole těch bodů zájmu, které projdu a vytvořím si tady v tom response mám vlastně to, co mi poslalo předtím API, když jsem hledal tu trasu. A v overview path je vlastně jakýsi string reprezentující tu cestu a API s tím umí pracovat, že umí z toho vytvořit tu polyline. Takže vlastně pomocí toho isolocation on edge zadám ten bod, tu trasu a toleranci a pokud mi vrátí vlastně ta metoda, pokud mi vrátí true, aha, už mi to nefunguje, sorry, tak vlastně si jenom ne, já jsem chtěl, už mi nefunguje ukazovátko, víš? Tak to jenom popíšu. Mám tam vlastně nějaké pole locations near root a jenom do toho pušuju, pokud to projde tou podmínkou. A pak vlastně jediné, co potřebuji udělat, tak znovu si zavolat, vypočítat další trasu s těma waypointama, kterými prošli tou podmínkou. Waypointy přidám úplně jednoduše pomocí parametru waypoints na requestu. Zadám díky. Stačí zadat ten location, který už mám vlastně je to součást toho pole a stopover to znamená jenom to, že při výpočtu té trasy se nebude zohledňovat ten waypoint jakoby
aby rozděloval tu trasu na dvě. Jo, to pak ještě vysvětlím proč. A pak vlastně jenom zavolám znovu API na získání té trasy. A tady vlastně vnitřek té funkce Direction Service Route, toho callbacku, pokud mi to projde a existuje nějaká routa, tak vidíte, že je poměrně jednoduché získat z toho objektu, který mi přijde, ty hodnoty v tom parametru value jsou metry anebo sekundy pro čas. A vlastně jednoduchým odečtením získáme ten rozdíl. Jenom pak si to musíme přepočítat nějakým způsobem na minuty, hodiny nebo kilometry. A to je vlastně asi tak všechno, jakým způsobem se to dá udělat. Pak nějaké tipy pro práci s plánováním tras. Pokud určitě znáte takové, když si vyhledáte na Google mapách trasu a máte tam krásně takový ten popis trasy, tak tohle jde pomocí API úplně jednoduše. Na Direction Display zavoláte set panel a předáte mu element, do kterého chcete vyrenderovat tady ten popis. A je to super, že vlastně se tam vyrenderuje opravdu HTML, který můžete stylovat. A ta trasa samozřejmě taky se dá upravovat. O to se stará zase ten Directions Renderer. A při vlastně vytváření té instance můžete předat objekt s nějakýma parametrama. Například Suppress Marker se znamená to, že takové ty klasické markery A, B z toho zmizí a můžete si tam vygenerovat svoje vlastní markery a můžete tu polylineu různě upravit, nastavit barvu, tloušťku. A je tam spoustu dalších možností, jak to upravit. V prvním slajdu je odkaz, kde je vlastně popis celého toho directions rendereru a directions toho prvního. Directions servisu, co všechno se tam dá nastavit. Jo? Ten odkaz dole. Vlastně obecně Google Maps API mají hodně dobře propracovanou dokumentaci. Je strašně obsáhlá, takže asi nikdo nezná úplně všechno, ale vždycky, když něco potřebujete najít, tak to tam najdete. To je za mě všechno a děkuji za pozornost.